Jarní březnová výstava vín je v Moravském Žižkově již tradicí. Tradicí je také to, že je velmi hojně navštěvovaná a oblíbená. Lidé se zde sjíždí z různých koutů České republiky, aby ochutnali vína od místních i přespolních vinařů. Jak košt v letošním roce probíhal, tak na to jsme se zeptali nově zvolené předsedkyně spolku Žižkovští vinaři, paní Martiny Tučkové. Kolik bylo letos přihlášených vzorků? Přihlášených vzorků bylo 554 nebo je nějakých 334, dalo by se říct, bílých odrůd, 146 červených, zbytek je roséček a klaretů. Minulý týden jsme měli degustaci, tak jak už jsem tady říkala, sešlo se z místních okolních vesnic vinaři, kteří přijeli degustovat. Degustaci hodnotím pozitivně, i celkové to bodování je pozitivní. Určitě každý si ten dobrý vzorek tady najde. A kdybyste měla zmínit nejvíce zastoupené víno, tak které to je? Nejvíce zastoupené víno byl Riesling Vlašský určitě. A je Riesling Vlašský typická odrůda pro Moravský Žižkov? Určitě je, ale dalo by se říct, že převážně i odrůda Veltlínské zelené, které bylo taky zastoupené, patří tady do té naše velkopavlovické podoblasti. Jak jste spokojená s účastí na výstavě? Musím říct, že jsem spokojená, že i vlastně dalo by se říct, že počasí nám trošku nahrálo do karet, kdy opravdu ta účast je velká. A jako každý rok jsou i tady stálí vlastně milovníci vína, kteří přijeli třeba z Vysočiny, ale i ještě z různých koutů České republiky. Tak jak to bylo pro vás, jako vlastně poprvé pro předsedkyni uspořádat nebo zorganizovat takovýhle košt? Dalo by se říct, nebo mohla bych říct, že opravdu trošku těžké, ale mám za sebou tým vlastně mužů, našich vinařů, kteří opravdu mě i podrželi, hlavně mě s tím pomohli, takže jsme si to rozdělili, tak tady vidíte ten výsledek, že za mě se to určitě vydařilo. Jak dopadlo hodnocení a kdo si v letošním roce převzal ocenění? V kategorii bílých vín to byl Riesling Vlašský ročníku 2023 z vinařství Singwine z Velkých Bílovic, v kategorii růžových vín Rosé André ročníku 2023 od Jiřího Švrčka z Velkých Bílovic, v kategorii červených vín Merlot ročníku 2021 z vinařství Netopilíkových Stýnce. Cenu za nejlepší kolekci vín si odneslo vinařství Maliník Osička z Mikulčic. Cenu starosty Moravského Žižkova za nejlépe hodnocené víno místního vinaře získal pan Luděk Hlaváč za Riesling Vlašský ročníku 2023. Krásná cena. Už jsem ji jednou získal teda před třemi, tak jako pěkná cena. Nálada v kulturním domě byla výborná, lidé debatovali nad skleničkou vína o jeho kvalitě, nebo se zaposlouchali do hry a zpěvu místní cymbálové muziky Modruša. Jak to tady funguje s cymbálou? Je to vlastně opravdu takové ojedinělé, co jsem se setkala, tak jsme my ještě možná jedna, dvě dědiny, co opravdu dáme, jako děláme tombolu. Lidi jsou na to zvyklí, takže chtěli jsme to i dodržet letos. Kdo vám přispěl a kdo vám pomáhal s tombolou? Takže pomáhali mě určitě vinaři všichni, měli to za úkol. Pak teda přispívali místní sponzoři, ale i okolní, i my vinaři jsme vlastně přispívali. Taky bych ráda i poděkovala všem sponzorům, kteří se podíleli, tak jak přispění do tombole, tak i vlastně tím zmíním opět našim vinařům. Pane starosto, co byste popřál místním vinařům? Já bych jim popřál hlavně zdraví, to je to nejdůležitější, a pak bych jim v tom vinařství popřál, aby ročník 2024 byl ve víně ještě lepší jak ročník 2023.